Šlapeme si to tady podél kolejí pod Machu Picchu. Jdeme na lehko. A zítra nás čeká výstup někde tamhle nahoru, jestli je to trochu vidět. Takže se máme na co těšit. Za sebou první kilometr. Je to paráda. Machu Picchu. Super. Ta cesta potom paráda. Protáhnout ty svaly, nohy, všechno. Pozveme se na druhý kilometr. Cesta pokračuje. Jsme asi já na třetím kilometru zhruba. Občas tady kousky kousají, no. No jak dobrý. Ne, dobrý, tam to nám ani nalezí. Machu Picchu. Machu Picchu. Tam, jo. A ten písek z Copacabány, ne? Dohody, že ho rozprášíme na Machu Picchu. Tak rozpráším tebe. Snížím tempem, pokračujem dál. Tady je větší vzduch. Tak jsem spladený jak svině. To se vlastně nevím. No ne. Jak kolem tady. Aktuálně by se měly být v polovině cesty. 3 kilometry. Vesnice, kde bydlíme. Já už jsem nežil. Zdravím, jak to bude zítra nahoru. Jdeme na čtvrtý most a za ním se jdeme ubytovat. Doufám, že to nebude pod most. Tak jsme dorazili na hostel. Dali jsme si parádní osvěžující studenou sprchu. Protože teplá voda neteče. Tak teď se tady jakože trošku zahříváme, aby jsme mohli vyrazit na nějakou lehkou večeři. A vlastně jenom nějakou zeleninku, nic hrozného, protože zítra nás čeká výstup na Machu Picchu. Já jsem tam viděl, že tam je v kuse celý kůř. No tak, anebo tak. Anebo tak. No a zítra vyrážíme, hnedka asi někdy v 5 ráno. Pavel jde na Machu a já jdu na Picchu. Možná se potkáme.